G.M. Gilbert, Norimberský deník. Část šestá. Geringova cela. Gering hovoří. Snad se nám to přece jen podaří, když se rozumní státníci pokusí řešit věci mírovou cestou místo násilím, jako to dělal Hitler. A výsledky vidíte. Bylo absolutně nemožné vůdce přemluvit, když se pro něco už rozhodl. Mohl jste mít nejpřesvědčivější důkazy, všechno, a přece nepovolil. Tak tomu bylo i s problémem Ruska. Když se rozhodl zaútočit, nebylo možné jeho rozhodnutí nijak zvrátit. Ptají se mne, proč jsem nevystoupil proti němu, když jsem ho nedokázal přesvědčit, aby byl nastolen rozumnější kurz. Byl bych přece na místě zastřelen, ale nehledě na to, německý národ by mi to nikdy neodpustil. Jako jsem vám říkal, to není otázka smrti, ale mé cti v dějinách. A když už musím zemřít, ať zemřu raději jako mučedník, než jako zrádce. <kly> Nikdo si neváží člověka, který se obrátí proti svému vládci. Myslíte si, že rusové si vážili Pauluse? Myslíte, že se měl úctu k ruským generálům, kteří pracovali pro nás? Ne, dějiny se na věci dívají jinak. Nezapomínejte na velké dobyvatele, na Džingis Petra Velikého, Friedricha Velikého. Na ně se dějiny nedívají jako na vrahy. Já se nebojím. Přijde čas, kdy se svět bude na všechno dívat jinak. I německý národ bude věci posuzovat jinak. Dnes je pochopitelně jeden Němec proti druhému. Ve svém zoufalství nás mohou i denuncovat, ale to všechno se změní. Jen na nich trochu déle vyzkoušejte vaši vojenskou zprávu. Špatné zacházení, bída, drancování, nezaměstnanost. Nakonec poznají, kdo jsou jejich skuteční nepřátelé. Jen si za takových pět let vzpomeňte, co jsem vám dnes říkal. Budu vás. Budou vás všichni svorně nenávidět, vás, Američany, uvidíte. A to jim opět dodá sílu znovu dobít moc. Víte? Američané jsou v tom začátečníci, jsou arrogantní a naivní. My jsme dělali stejnou chybu. A angličané jsou v tom mnohem obratnější, mají už velké zkušenosti. Je takové přísloví, Němec má měkké srdce, tvrdou ruku, Angličan má tvrdé srdce a měkkou ruku. Tak si udrželi svou moc. Porazili bůry, ale pak použili své měkké ruky a za deset let bojovali bůrové na jejich straně. A nyní dělají to též, říkají si. <hým> ale ovšem, nechcou američané vězniteli a žalobci. My jen předneseme svou část obžaloby, máme hlavního soudce, jenže je nestraný a dokonce se někdy i zastane práv obžalovaných. Jen ať si hrají američané roli agresivní moznosti a vyslouží si nenávist Němců. Domnívám se, že byste neměl nic proti tomu stát se angličanem, kdybyste mohl začít svůj život. Kromě svého vlastního národa mám největší sympatie právě k angličanům. Angličané mají něco, co američanům chybí. Respektují například postavení člověka. Nikdy by neoslovili nějakého generála nebo dokonce maršála slovem mistr a jménem, jako to děláte vy. Generál je generál. A titul je titul. Vy američané tyto věci nechápete, angličané ano. A ještě něco. Oni nevtrhnou do země, kterou právě dobili a nesnaží se tam přeznost přes noc zavést demokracii. Říkají, někde bude demokracie fungovat, jinde ne. Vy všech máte jen jednu představu, vy američané. A my jsme udělali stejnou chybu. Snažili jsme se vnutit národní socialismus dobitým zemím přes noc. Jedno je ale jisté. Německo se musí spojit buď s Angličany nebo s Rusy. Zdá se mi, že rusové získávají převahu a jsou důkladní. Friče mi vyprávěl, že se stále ptali na mne. Nevěděl jsem, že mají o mne takový zájem. Možná, že by mi u nich bylo lepší. To myslíte vážně? Kdo ví? Možná by to byla šance, možná také, že by mě hned zlikvidovali. Komunismus bych ovšem uznat nemohl, bojoval jsem proti němu příliš dlouho ale asi by záviselo na tom, zda bychom se dohodli. Ribbentropova cela. <kly> Ribbentrop měl na stole hromadu papírů a nervozně s nimi manipuloval. Jakmile jsem vstoupil, vychrlil na mne příval slov, jimiž se chtěl obhájit. Mluvil tak rychle, jako kdyby chtěl zastavit čas, aby si zachránil život. Myslíte, že jsem skutečně plánoval útočnou válku, her doktor? Obžalba podává takový jednostranný obraz. Je tolik dokumentů. Jsem si jist, že i obžalba má k dispozici dokumenty, které dokazují opak jejich tvrzení. Nejprve říká, že jsem Hitlerovi namluvil, že Anglie nebude bodovat, bojovat. A nyní tvrdí pravý opak. Na věc lze pohlížet různě. Já jsem ve skutečnosti zabránil pochodu na Polsko, když se Anglie zaručila za jeho suverenitu. A což to obvinění z antisemitismu? To se tak příčí mé povaze. Není možno věřit ani slovo tomu Lahouzenovi. Všude vládne psychóza a nenávis a tak můžete mít výpovědi, jaké jen chcete. Máte moc a my na tom nemůžeme nic změnit. Ale není rozumné soudit nás uprostřed této válečné psychózy není taky moudré ani ze strany židů, že tak projevují svou nenávist. Nedivím se jim, ale je to nerozumné. Jakou úlohu hrají židé v tomto procesu? Já vím dobře, že mají určitou moc a velký vliv. V New Yorku je tolik židovských bankéřů. Neslyšel jste o Kuhn Lébovi a Felixi Warburgovi? Ale nejsem antisemita, vůbec ne. Neposlouchejte toho lahouzena. Vždyť já jsem po celou dobu udržoval styky se židovskými obchodními kruhy, ale představte si člověka, který šest let s námi spolupracuje, myslím Lahouzena, šest let zastává svou funkci a pak tvrdí, že celou tu dobu pracoval proti nacizmu. Vždyť mohl nějak odejít, jestliže tak skutečně smýšlel. A pak vystoupí se svým svědectvím, které odříká z paměti uprostřed této válečné psychózy. Vy jste psycholog. Bez pochyby znáte Lombrosův pokus o spolehlivosti svědeckých výpovědí. O jedné nehodě dostal od 12 lidí 12 různých výpovědí. Najednou je jeho hlas tichý a smutný. Proč to vítězové nechápou jako tragédii dějin, které nebylo možno zabránit? A proč se nepokusí najít mírové řešení, řekl pro Nemá smysl hromadit nenávist na nenávist. Nakonec se vám to vrátí. Ujišťuji vás. Proč jste na to nepomyslel dříve ani vy, ani Hitler? Bůh ví, že spojenci válku nechtěli. Hitler vybičoval všechnu dřímající nenávist a agresivní sklony národů, když nedodržel smlouvy, porušoval neutralitu a všechny pokusy o mírové urovnání odmítal a zrazoval. A věříte, že mě nikdy neuvědomil o těchto věcech? Skutečně. Většina faktů, o nichž hovoříte, tak se dovídám teprve zde na procesu. A nejsem si tak docela jistý, zda dokument z roku 1937 není falzifikát to se jednalo o hozbachu protokol. Nevím, nebyl jsem při tom jednání. No i rád a Frič tam byli. Ale ujišťuji vás, že nás všechny rozhošťují ty hrozné zločiny a pronásledování. To prostě není typické pro Němce. Dovedete si představit, že bych mohl někoho zabít? Jste přece psycholog. Povězte mi upřímně, Vypadá někdo z nás jako vrah? Nedovedu si představit, že Hitler nařizoval takové věci. Nemohu věřit, že o nich věděl. Uměl být tvrdý, to vím, ale věřil jsem mu z plná srdce. Ale dovedl být i velmi laskavý. Byl bych pro něj udělal všechno. Ty příkazy na všechna ta svinstva musel dávat Himmler. A pochybuji, že by byl čistokrvným Němcem, měl zvláštní tvář. Nemohli jsme spolu víc. Pokládáte za možné, aby to Himmler všechno dělal bez Hitlerova vědomí nebo souhlasu, když už ne na jeho přímý rozkaz? Nevím. Skutečně nevím. Ale nezapomínejte, že jsme byli po poslední válce v zoufalé situaci. Té bídy, těch nezaměstnaných. Německo potřebovalo Lebensraum kdybyste nám byli dali jen jedinou kolonii, věřte mi, nikdy byste o Hitlerovi neslyšeli. Potom jsme mluvili o atomové bombě a o konferenci, o její kontrole, která se právě konala v Moskvě. Vyprávěl jsem mu o ničivé síle bomby, o možnostech průmyslového využití atomové energie a o možnosti zničit nebo osvobodit lidskou civilizaci. Probůh, řekl zrušeně. To znamená pro civilizaci úplnou revoluci, že? Úplnou revoluci ve všech našich představách. Ano, to znamená, že všechny staré koncepce průmyslu, mezinárodního hospodářství, mocenské politiky jsou k ničemu. Jen si představte, že kdyby Hitler nebyl tak netrpělivý, postupně bychom vynalezli atomovou energii uplatnili ji v průmyslu, aniž by se nejdříve použila jako hrozná ničivá zbrání. Německo by ji mohlo mít stejně rychle jako jiné mocnosti. Vzhledem k těmto možnostem by i Lebensraum přestal být největším problémem. Skutečně? Mé slovo, to je úžasná myšlenka, neuvěřitelné, to je úžasné, co říkáte, her doktor. Je to tak úchvatné. Myslím, že dnes večer nebudu moci ani spát. 24. prosinec. Štrajcherovacá. Ani na štědrý večer nebyl Štrajcher oduševně křesťanským učením o nic více než předtím. Kaplan mi tu nechal nějaké brožury, abych si je přečetl, ale já tomu nevěřím ani zamák. Víte, já jsem tak trochu filozof. Často jsem přemýšlel o historii, že Bůh stvořil svět. Přitom se ovšem vždy ptám sám sebe, a kdo stvořil Boha, když On stvořil všechno? Vidíte, člověk by se zbláznil, kdyby o tom přemýšlel. A celé to povídání o Kristovi Židovi, který byl synem božím, nevím, nevím, zní to jako propaganda. Ptal se mě na nejnovější zprávy ze světa, a já jsem mu řekl, že v Moskvě zasedá konference tří mocností o kontrole atomové bomby. Pak jsem mu vyprávěl, že atomová energie by mohla přinést dalekosáhlou revoluci průmyslu, politiky a dokonce i filozofie. A nacionalistická politika a celý problém životního prostoru by přestali existovat. Ale nepovídejte, opakoval několikrát a údivem vyvaloval oči. A jak se vyrábějí ty atomy? Vysvětlil jsem mu, že atomy se nevyrábějí. Je to jen využití atomové energie, která je univerzální. Ale zřejmě to bylo na jeho schopnost chápání. Prosil mě, zda bych mu nepřinesl o tom nějaké čtení z obrázky. 25. prosinec Agrese ve vzpomínkách. Geringova cela. I dnes je Geringova mysl na hony vzdálená vánoční náladě trval na tom, že jedinou realitou je sobectví mezi jednotlivci i mezinárody. Tak jsme se dostali k debatě o Mnichovské dohodě. Ve skutečnosti to byla úplně jednoduchá záležitost, začal. Daladie ani Chamberlain neměli nejmenší zájem obětovat nebo riskovat cokoliv na záchranu Československa. To mi bylo nad slunce jasnější osud Československa byl v podstatě spečetěný za tři hodiny. Další čtyři hodiny se pak dohadovali o slově záruka. Chamberlain se stále vykrucoval a Daladie tomu sotva věnoval pozornost, jen tam takhle seděl. Göring natáhl nohy, klesl na své lůžko a sklonil znuděně hlavu. Jediné, co dělal, bylo, že občas přikývil. Neměl k ničemu žádné námitky, já jsem prostě žasl. Jak lehko se všechno Hitlerovi podařilo. Vždyť přece věděli, že Škodovka a jiné měla muniční továrny i na území Sudet a že Československo nám bude vydáno na milost a nemilost. Když Hitler navrhl, aby určitá výzbroj umístěna na druhé straně hranice byla převezena na území Sudet, jakmile ho obsadíme, Myslel jsem, že nyní vybuchnou, ale kde pak, kde pak ani slovo. Dosáhli jsme všeho, co jsme chtěli, jednoduše takhle. A louskl prsty. Oni netrvali na tom, aby se aspoň formálně s Čechy poradili. Nic. Nakonec francouzský velvyslanec v řekl, Nože, já musím odsouzenému doručit rozsudek. A to bylo všechno. Otázka záruky byla odbyta tak, že přenechali Hitlerovi, aby se zaručil za zbytek Československa. Dobře, ovšem, věděli, co to znamená. Titlovac. Titov byl vděčný, že jsem ho o Vánocích navštívil a začal s důvěrou otevírat své srdce. Prosím vás, neříkejte to nikomu, dokud není všemu konec, ale jsem přesvědčen, že Hitlerovo rozhodnutí napadnout Rusko. Bylo přiznáním slabosti a že válka s Polskem byla zbytečná. Skutečně? Naprosto? Jsem o tom nyní pevně přesvědčen a ani Gering, ani Ribbentrop mě nemohou přesvědčit o opaku. Ale neříkejte to ostatním, jinak budu raději mlčet. Když jsme nemohli provést invazi do Anglie, nebylo to možné, protože jsme měli nedostatek lodí, musel jednoduše Hitler něco podniknout. Co mohli dělat? Obsadit Gibraltar? Chtěli jsme, ale Franco se bál riskovat. A zůstat sedět, no to bylo nemožné. Anglie nepotřebovala nic jiného než to, aby nás dříve nebo později vyhladověla. A po tu dobu tekla životodárná míza pro naši armádu z rumunských naftových polí. Nezapomeňte na to, profesore, nafta. To byl rozhodující klíč k celé situaci. Bez rumunské nafty bychom nevydrželi ani týden. A bylo to, Rus, bylo to Rusko, které nám mohlo kdykoliv odříznout přísun. Myslím, že Hitler poznal, že jsme se dostali fakticky do zoufalé situace. Dostávali jsme měsíčně 150 000 tun nafty z Rumunska. K vedení války jsme však potřebovali absolutní měsíční minimum. 300 tisíc až 350 tisíc tun. Těch 100 tisíc tun, asi, které jsme získávali z domácí výroby, včetně syntetické, to bylo jako kapka do moře. Vždyť jen vojenské letectvo samo spotřebovalo 100 tisíc tun měsíčně. Kdybychom byli ztratili rumunská naftová ložiska, byl s námi konec. Hitler věděl, že nemůžeme prostě zůstat stát a čekat. Pokud je o strategii, byl schopnější než Gering či Rivendrop. O sobě samozřejmě ani nemluvím. Útok na Rusko byl ve skutečnosti činem ze zoufalství, protože viděl, že naše vítězství je pouze přechodné. Romelova malá střelecká expedice do Severní Afriky neměla význam. Samozřejmě mluvil o úzkém tažení jako o jisté věci, o předurčení, o slavnostní povinnosti. Ale nyní, když se dívám do nedávné minulosti, jsem přesvědčen, že to byl zoufalý tah. A to myslíte vážně? Kajtel se dotkl ukazovářském čela a zamrkal. Ano, ale nevěřím, že on sám si byl tak jistý, myslím vnitřně. Protože navenek, pokud se dal soudit, byl přesvědčen. Já si myslím, že to byl zoufalý čin. Nikdo mi to nemůže vymluvit. Ani Gering, ani Ribbentrop. Ale prosím vás, nepovídejte jim, co jsem vám dneska říkal. Ruská ofenziva byla šílenstvím. A útok na Polsko jsme sami vyprovokovali. Ano, pamatuju se na výpovědi o polských uniformách a glyvické vysílači. Tím jsem se dotkl citlivého bodu a Kajt zabral. Vždyť jsem říkal Kanarisovi, od toho ruce pryč. Říkal jsem mu, že armáda nemá dělat takové věci. Stačilo říci, že nemá polské uniformy. Věřte mi, herr profesor, neměl jsem tehdy ani tušení, co vlastně skutečně plánovali. Také jsme absolutně nic nevěděli o tom, že se Chamberlain a Roosevelt roku 1939 snažili zabránit válce. Opravdu jsem nic nevěděl. Ani v nejmenším nedával Hitler tušit, že tato válka vůbec nebyla nevyhnutelná. To už je osud. Já jsem chtěl být vždycky statkářem. Ale jednu věc vám musím říct, her profesor. Američan prostě neumí pochopit naši zoufalou situaci po Versailleské smlouvě. Jen si představte nezaměstnanost, národní potupa. Dovolte, abych vám to řekl zcela otevřeně. Versajská smlouva byla velký svinstvo A to musel cítit každý suší Němec. Představte si prusku vyrvat srdce a Polsku dát koridor, koridor k moři. Lze se pak divit, že se národ dal potom lehko přesvědčit, že Polsko je tvrdohlavé a sobecké když nám nechce dát Gdaňsk. Každý slušný Němec musel volat pryč s Versajskou smlouvou, všemi prostředky, poctivými nebo ne. <těk> Myslím, že spojenci byli velmi ochotní učinit rozumné ústupky. Jen kdyby se nebyl Hitler upnul na válku, na život a na smrt. Ano, teď už je to všechno pryč, smutně vzdychl. Všichni jsme mu tak pevně věřili. A nyní musíme vzít vinu na sebe. Všechno. I hanbu. Dává nám rozkazy a vždy opakoval, že je za všechno sám odpovědný. Pak měl ale také v zájmu spravedlnosti vydržet a do, až do konce a tady vzít vinu na sebe. Ale prosím vás, neříkejte nic ostatním, že jsem vám to povídal. Jednou jsem se o tom zmínil Geringovi a on strašně vybuchl. Vzpomínáte si? Hitler byl skutečně destkru, destruktivní démon, řekl jsem, abych se přesvědčil, do jaké míry se ho říká. Ano. A na počátku měl navíc štěstí. Bylo by lepší, kdyby se mu všechno nebylo tak vedlo. Jen si představte, znovu jsme obsadili porůží se třemi prapory jen se třemi prapory. Řekl jsem Blombergovi, jak to můžeme provést jen s třemi prapory? Co když se francouzi budou bránit? Och, odpověděl Blomberg, nemějte obavy, můžeme to zkusit. A podívejte, skončilo to úspěšně. Myslím, že jeden pluk francouzského vojska by vás lehko zahnal. Poznamenal jsem mimochodem, když jsem odcházel. Kajtl pohnul rukou, jako kdyby odháněl, odháněl mouchu. Ano, mohli nás vyhnat. A nebyl bych ani trochu překvapen, ale pochopitelně Hitler viděl, jak to šlo jednoduše. A potom Anšu z celého Rakouska bez jediného výstřelu. No, a tak to šlo pak jedno za druhým. Děkuji vám z plná srdce za tuto vánoční návštěvu. Vy jste jediný, s kým mohu otevřeně mluvit. Přeju vám šťastné Vánoce. Postavil se do pozoru a hluboce se uklo. 20. 26. prosinec. Hesův duševní stav. Hesova cela. Hes si připravoval obhajobu a ptal se, zda by se opakování Rošarchova testu mohlo odložit až do příštího jednání. Jinak s testem souhlasil. Pokoušel jsem se zjistit další podrobnosti o návratu jeho paměti. A navázal jsem na předchozí rozhovory. Mimochodem, vrátila se vám paměť hned potom, když vám váš obhájce řekl, že lze očekávat, že nebudete uznán schopným osobně se obhajovat? Jak jste se cítil příští ráno? Probudil jste se s pocitem, že vaše hlava je jasná, a hned se rozhodl, že učiníte prohlášení, že máte zase paměť v pořádku? Ne. Hm. Všechno se to stalo jaksi náhle přímo před zahájením mimořádního jednání o mém případu. Pak to spíš bylo důsledkem mého upozornění před zeřádkem jednání, že vás budou považovat za nicht Ferhandlungstufénik, neschopného účastnice procesu? Bez pochyby, bylo to tak. Mimochodem, snad je to x-fixní idea. Ale včera mě zase začala bolet hlava po těch sucharech. Vytáhl malý celofánový balíček z deseti suchary, jak je balen vojenský příděl a nabídl mi. Buďte tak laskav. Vezměte si jeden a řekněte mi, zda vás po něm rozbolí lava. A tenhle taky. Vytáhl pak ještě jiný druh sucharu z vojenského přídělu a nabídl mi. Začal jsem míst oba suchary a on si začal připadat trochu směšně. Může to být samozřejmě náhoda, možná, že to souvisí s mými trvalými žaludečními křečemi. Nebyl bych si toho všiml, ale stalo se mi to už dvakrát. Daří se vám práce na obhajově? Sousedíte se? Ano, ale stále ještě cítím za chvilku únavu. Nadlouho se sousedíte nedokážu. Musím si občas odpočinout, na chvíli si lehnout, nebo na chvíli přestat pracovat. Musím si proto při tomto přerušení procesu šetřit všechnu energii k práci na obhajově. Hesovat se Hes ležel na lůžku a odpočíval. Řekl jsem mu, že jsem po slucharech neměl ani bolení hlavy, ani jiné nepříjemné následky. Poté ukončil rozhovor na toto téma slovy pak to musí zajisté být něco jiného. Krátce jsme pak hovořili o procesu. Přiznal, že je rozčarován mnoha skutečnostmi, které vyšly najevo během procesu, a o nich se nic nedozvěděl ze svého vězení v Anglii. Vyslovil jsem domněnku, že ho jistě musel znepokojit vývoj událostí po vstupu Ameriky do války. Ano, byl to pro mě značný šok. Když jsem odletěl do Anglie, myslel jsem si doopravdy, že válku vyhrajeme. Hez, vzpomínal bez jakékoliv známky pohnutí. Ale Hitler přece musel počítat s možností amerického zásahu. A dokonce už před napadením Polska. Proč? Dávat se do války kvůli takový maličkosti, jako byl Gdaňsk? Nikoli. Ale jako zákrok nutný k zastavení agresí. Konec konců se přece svět nemohl jen tak dívat, jak Hitler poliká jednu zemi za druhou. Pokoušeli se se, jsme se s ním uzavřít smlouvy, dělali jsme všechno možné, aby nedošlo k válce. Musel přece vidět, že mu to nevíde všecko tak lehko, jako v případě Rakouska a Československa. Říkáte, že jste byl pro mír. Nepokoušel jste se ho od toho všeho odvrátit? Hez chvíli uvažoval a potom pomalu řekl. Dnes bych o tom raději nemluvil. Za chvíli zase dostal záchvat křečí. Krátkou dobu jste na bolestí, pak křeče ustoupili. Potom jsem zeptal, zase jsem četl v novinách ohlasy na jeho odpovědi, které dal svému obhájci o svém letu do Anglie. Odpovídal jsem záporně. Ale slíbil jsem mu, že mu dám vědět, jakmile budu něco o tom číst. Šachtova, cela, stále v dobré náladě, na vězení se dívá jako na něco, co musí snášet s dobrou náladou. Jako kdyby se ho proces prostě netýkal. Já jsem se aspoň snažil Hitlera brzdit, když jsem poznal, jaké má plány. Jo, Geringa považuji za rozeného zločince. Nemohu se na něj ani podívat. Víte, krádež je svým způsobem ještě horší než vražda. Ukazuje charakter člověka. Je možné si představit zločin spáchaný zvláštně. ale krást, to je přece tak podlé. Pohrdavě se už chlíbil. Krást poklady v okupovaných zemích, Cs. Odporné. Nikdy jsem s ním nemohl vyjít, vždycky byly mezi námi rozpory. Vím, jak je to člověk. Štrajchr je jen hlupák, nestojí ani za řeč. Kajtl to byl povolným nástrojem. To má nyní z toho. Ale jen si takového friče. To byl muž ten se dovedl v Hitlerovi ozvat, když šlo o útočnou válku. Svědčí o tom i dnes skutečnost, že byl odvolán z funkce za tři měsíce po té diskuzi, k níž došlo 5. listopadu 1937. Myslíte, že jeho smrt na bojišti byla výsledkem předem smluvené akce? Nemohu dojít k jinému závěru, odpověděl Šach. Hovořili jsme tak o obchodě a Versajské smlouvě. Nezapomínejte, že to, o co jsme se pokoušeli na začátku, nebylo vůbec tak špatné. Museli jsme si vytvořit konec konců nějakou existenční základnu. Půjčky nebyly ve skutečnosti pro naše hospodářství žádným řešením, jen vaši bankéři z nich měli pěkné zisky. Dokonce i připojení Rakouska znamenalo pro nás spíše břemeno než ulehčení. Rakousko nemá národní bohatství. Jo, Československo a Norsko, to byla jiná věc. Ale já jsem požadoval obchodní dohodu a víc nic. Nic jiného nebylo zapotřebí. Vyměňovali bychom své přebytky a každý by z toho něco měl. Byl jsem často obviněn, že se vracím k primitivnímu výměnému obchodu. Co mohli ale ve světě očekávat? Amerika má všechno zlato uschováno někde pod, nad, pod zemí někde v Kentucky. Ale to nemá žádný smysl. Nikdo z toho nemá prospěch a vláda dokonce o to ztrácí zájem. <kým> He, domnívám se, že v shromažování zlata má přece jenom nějaký význam, řekl jsem, snad z války, ale jeho hromaděný v mírových dobách nemá žádný smysl. Ale my jsme tak jako tak neměli podmínky, abychom mohli obchodovat na základě přepočtu na zlato. A půjčky, které jste nám poskytli, jsme tehdy nemohli splácet právě tak, jako vaše nynější půjčky. Jen J.P. Morgan tím získal zakázky. Ještě horší to bylo s půjčkami poskytnutými nám v období mezi Dowsovým a Youngovým plánem různými Neworskými bankéři, například Bakerem, Dillonem, Raidem, Liam, Higginsem, Byly to nevýhodné půjčky, které jsme nechtěli a ani nemohli splatit. Ale což pak tu šlo o něco jiného, než aby bankéři měli své zisky a naši politici Něco náraní. Měl obavy o svou budoucnost, až bude propuštěn z vězení, v což pevně věřil, protože jeho majetek byl Němci rozkraden, jakmile ho uvěznili jako válečného zločince. Pochyboval také, zda v Německu budou ještě potřebovat bankéře. Ale což, dodal vesele, zbývá mi už bez tak jen 12 let života. Zemřu, až mi bude 1,80. Jak to? Zeptal jsem se zvědavě, protože jsem nevěřil, že by byl pověčivý. Protože jsme degenerující rodina. Můj dědeček zemřel v 85, 80, můj otec v 83, 80, já zemřu v 81 a můj syn v 79 leté. 28. prosince. Vůdcovský princip. Rosenbergova cela. Při diskuzi o vůdcovském principu, tedy Führer princip, vůdcovský princip znamená, že slovo vůdce bylo zákonem a občas i vojáci byli zodpovědní pouze svým přímým nadřízeným. A nakonec vůdci, jehož museli slepě poslouchat, to byl německý vůdcovský princip. Takže při diskuzi o vůcovském principu se vrhl na další typicky rosenbergovské historické teoretizování. Vůcovský princip byl prý jako mnohé jiné velké myšlenky v dějinách. Francouzská revoluce byla zasvěcena myšlence bratrství, ale dosáhla toho až krvavou lázní A na to dnes už nikdo nepomyslí. Katolická církev hlásala učení o pokoji na zemi, dobré vůli mezi lidmi a podívejte se na masové vraždění za inkvizice. Luther chtěl osvícenou reformaci, ale vzpomeňte si na krvavou třicetiletou válku, v nich se protestanti a katolici navzájem vraždili ve jménu božím. Činil byste Lutera odpovědným za tuto válku? Nemůžete nás činit odpovědnými za zločiny, které se dály. Původní myšlenka byla jiná, ano, ano. Souhlasím, všichni máme určitou odpovědnost za to, že jsme vybudovali stranu, která se nepovedla a která se měla likvidovat. Ale vina ve smyslu trestných činů, spiknutí a všechno ostatní to by se týkalo na nejvýš Hitlera, Himmlera, Bormana a snad ještě se. Ale ti jsou mrtví. My nejsme vini. Himmler je skutečný viník. Využil válečných opatření, aby se z bezpečnostních důvodů stal vládcem nad životem a smrtí a zašel pak až příliš daleko. Jak vlastně Himmler přišel na rasovou otázku? Ach, všeobecné zkušenosti, dějiny a myslím, že i trochu mysticismu. Pochybuji, že problematice vůbec rozuměl. To je hlavní chyba, které jsme se dopustili. Svěřili jsme příliš velkou pravomoc policejnímu veliteli. V tomto případě se vůcovský princip neosvědčil. Počítal se s ním snad jen pro 200 tisíc politických vůdců, ale nikoli pro celý 80 milionový národ. Pokud jde o Hitlera, tak si z něho lid udělal úplnou modlu. A byl. Mu slepě oddán. To nebyla původní myšlenka. Já jsem dokonce ve svých projevech říkal, že tato koncentrace moci je jen nutným důsledkem války. To však neznamená, že by vůcovský princip byl chybný. Protože major Kelly odjížděl do Ameriky, Rosenberg mu písemně vysvětlil, proč Ameriku čekají stejné problémy. 29 a 30. prosince. Váleční zločinci z Dachau. Navštívil jsem věznici v Landsbergu u Mnichova, kde čekalo na popravu prvních 38 zločinců odsouzených k smrti v dachauském procesu proti válečným zločinům. Vězení, kde Adolf Hitler napsal Mein Kampf, je dnes používáno jako dům smrti pro ty, kteří vraždili, aby teorii knihy uvedli v praxi. I když je to podobně stavěno jako norimberská věznice, poskytuje trakt, kde jsou celý nezvyklý pohled. Ve dvou řadách vyčnívají hlavy odsouzených z otvorů ve dveřích cel. Zločinci se smějí a rozmlouvají spolu přes chodbu a všechno to vypadá, jako kdyby před popravou byly dány na pranýř a ještě z toho měli radost. Unudění americký strážní postávají kolem, pohrávají si se svými karabinami a baví se spolu o návratu domů. Asi polovinu zločinců jsem navštívil kvůli interview a asi deseti z nich jsem dal test. Výsledky vyplnily téměř celý rozsah stupnice inteligence. Od slabomyslných surovců, jako byl Viktor Kirsch, až k vysoce nadaným lékařům, jako byl například starý Klaus Schilling který usmrtil stovky dachauských vězňů při pochusech z malárií. Doktor Schilling říká, že se snažil najít sérum proti malárii. Neví však, zda dosáhl nějakého výsledku, protože neměl přesné záznamy o příčinách úmrtí. Himmler podporoval tyto pokusy, protože byl ovlivněn myšlenkou na eventuální zvítě, zvýšení prestiže SS, kdyby pokusy úspěch měly. Tedy jsem si neuvědomil, že hrál pouze odpornou hru s lidskými životy, aby si zlepšil svou pověst a ukázal, že není jenom vrahem, ale i podporovatelem vědy. Doktor Schilling si vzpomíná, že viděl nahé cikánky ležet pod přípráhkami, jak čekali až je položí k mužům, které podchladili skoro k smrti, aby v nich probudili život, aby je zahřívali živočišným teplem žen typický sexuální sadismus. Jeho vlastní pokusy byly prý na mnohem vědečtější úrovni. Zločinci bez vědecké kvalifikace tvrdí, že vraždění v Dachau se provádělo podle přesných rozhaz, rozkazů zhora a zlobí se, že jsou za to osobně pohnáni k odpovědnosti. Také vyhladovění bylo při administrativní záležitostí, jež nespadala pod jejich kontrolu. Na vysvětlení několik příkladů. Josef Seus, správní úředník. Ano, viděl jsem mrtvé, kteří byli umučeni v transportu roku 1942. A co se mohl dělat? Voják nemůže dělat nic jiného, než plnit rozkazy. Nevěděli jsme, že Himmler je takový padou, že zmizí a nás tu nechá. zdechá a lituje sám se. Walter Langleist, velitel praporu, má úzkerty, tvrdou tvář, je přehnaně zdvořilý a pateticky se snaží zdůraznit svou důstojnickou čest přesto, že má na sobě jen hadry a zarostlou tvář. Co jsem mohl dělat? Neměl jsem žádnou významnou funkci. Neměl jsem s tím mnoho společného. Všechno se dělalo na rozkaz z hora. Rozsudkem jsem byl velice zklamán pohledne na nedopalek cigarety, když odchází, ale nezdvihne. Anton Endres, bývalý dozorce, sadistický psychopat odporné kostnaté tváře s bezcitnýma studenýma šelýma očima. Himmler dával rozkazy a kdybychom je byli nesplnili, byli by nás zastřelili. Nyní naši pohlaváři v Norimberku o tom nechtějí nic vědět. Tvrdí, že oni nedávali rozkazy k vrždám. Který malý člověk by se odvážil udělat něco bez rozkazu? Říkají, že to všechno se dělo bez jejich vědomí. Bylo by to velké svinstvo, kdybyste nepotrestali pohlaváry, kteří dávali rozkazy. Frank Trenko, bývalý dozorce a kat, chová se nedůstojně, servilně, má bezmocnou, skormoucenou tvář. Prováděl jsem jenom popravy, Střílel jsem na rozkaz župního vyroucího Geislera. Nemohl jsem zabránit těm hrozným ukrutnostem. Musel jsem jen provádět rozkazy, jinak by mě taky postavili ke zdi. Führer a Reichsführer SS ti nám to všechno nadrobili a pak zmizeli. Glick dostal rozkazy od Kaltenbrunera a nakonec jsem dostal rozkaz já provést popravy za střelením. Nyní mohou všechnu vinu svolovat na mě a tvrdit, že jsem vrah, protože jsem byl jen malý Hauptschar, Hauptscharführer a už jsem neměl nikoho jiného pod sebou, na koho bych to mohl všechno přenést. Doufám, že žádný z těch padouchů v Norimberku neujde trestu. To by byla strašná nespravedlnost. Oni dávali rozkazy a věděli o všem a mohli tomu zavránit. Přál bych si být v Norimberku, lecos bych jim rád připomněl vzdychá a když ho strážný odvádí, zdvihá pošlapaný nedopalek cigar. Zdá se, že v Rosenbergově vůdcovském principu je něco zásadně chybné. Závěr angloamerické obžaloby, kapitola 3. 3. ledna 1946. Špér rozbíjí Geringovu jednotnou frontu dopolední jednání. Plukovník Eymin vyzval bývalého šéfa Zichrheisdinsu Ohlendor, Ohlendorfa, aby vypovídal jako svědek. Ohlendorf líčil, jak se vydávaly rozkazy k masovým vraždám, jak se prováděly a jak byl pověřen velením zvláštní jednotky, která měla likvidovat 90 tisíc židů uvedl hrozné podrobnosti o masovém střílení mužů a vraždění žen a dětí výfukovými plyny v přizpůsobených autech. Všechno se dělalo na přímý Himmlerův rozkaz podle vůdcovských pokynů, takže musel uposlech. Na obžávané to působilo všeobecně deprimujícím účinkem, protože německý úřední činitel o jehož věrohodnosti nebylo pochyb, dosvědčil nezratná fakta, a masové vraždy a přiznal se k účasti na ně. Polední přestávka. Hned po skončení jednání se Gering pokoušel paralizovat svědectví slovy. Tak, další, který zaprodal svou duši nepříteli. Co si myslí ta svině, že tím získá? Tak jako tak bude vyset. Funk se chabě pokoušel Ohlendorfa bránit a řekl, že ho poznal jako čestného a přímého pracovníka svého ministerstva. A že není pochyb o věrohodnosti jeho svědectví, které podal v zájmu pravdy. Také někteří z ostatních prohlásili, že jeho svědectví je určitě spolehlivé. Frank dokonce vyjádřil k němu obdiv jako k člověku, který kvůli pravdě si podepsal rozsudek smrti. Pak se obrátil ke mně a řekl: Nemyslím, že bychom ho měli považovat za špatného Němce. Znáte přece mé stanovisko. Nahoře u oběda byl Frýče tak zničený, že sotva mohl jíst. Frýk přesto všechno poznamenal, že by nebylo špatné jít si za tak krásného počasí zalížovat. Frýče přestal jíst. Zoufale se nám nepodívala pak na Frýka. Když odcházeli na odpolední zasedání soudu, zašeptal mi Frýče, když je okolo mne. Pojďte nás trochu si zalížovat, doktore. Hněvem byl celý bledý. Odpolední jednání během Ollendorfova křížového výslechu způsobil velký rozruch špér. Jeho obhájce se zeptal svědka. Zdaje mu známo, že špér se v únoru pokusil zavraždit Hitlera a Himmlera že chtě, a Himmlera, že chtěl vydat nepříteli, aby piká za své zločiny. Mezi obžalovanými to vyvolalo senzaci. Dívali se na sebe ohromeně, Zatímco Gering ve svém koutě na lavici obžalovaných nadával a zuřil. V se se Gering vrhl k místu, kde seděl špér a zlostně se ho ptal, jak se mohl odvážit učinit toto zrácovské doznání na veřejném soudním jednání a rozbít tak jejich celou jednotnou frontu. Došlo k ostrému sporu, když špér Geringovi doslova řekl, aby táhl k čertu. Gering ohromením ztratil řeč ve snaze najít nějakou podporu, obrátil se k Funkovi a řekl, mimochodem máte pravdu, pokud jde o Ohlendorfa. Odešel pak na své místo a šeptem vyjadřoval své pohrdání nad špérovou zradou svým sousedům Hesovi, Ribentropovi a Keitlovi, který s ním více sympatizoval. Potom povolal plukovník Burghardt jako svědka gestapáka Vyslicenyho, Dosvědčil, že viděl Himmlerův rozkaz o konečném řešení židovské otázky. Jehož původce byl určitě Hitler. Vedoucí oddělení Gestapa Eichmann, kterému služebně podléhal židovský problém a církev, mu řekl, že výrazem konečné řešení se plánov smyslilo plánovité biologické vyhrazení židovské rasy na území na východě. Řekl jsem Eichmannovi, Chraň nás Bůh, aby naši nepřátelé měli někdy možnost udělat to též německému národu. Eichmann řekl, abych nebyl sentimentální, že je to vůdcův rozkaz a že se tedy musí provést. Tento plán se začal provádět za Heidricha, ale pokračoval i za Kaltenbrunnera. Večer ve věznici. Geringova cela. Dnes večer vypadal Gering unaveně a deprimovaně. To byl dneska špatný den, řekl. Ten proklatý blázen špér. Viděl jste, jak sám sebe zostudil na jednání gotiny kime hima. Donner vetr Jak se mohl tak ponížit? Udělat něco tak podlého, jen aby si zachránil svou pokálenou hlavu. Málem jsem umřel hambou. Kdo by si byl pomyslel? že Němci budou tak podlí, aby si prodloužili svůj mizerný život, abych to řekl na plnou hubu, aby o něco déle dopředu chceli a dozadu srali. Hr, god, Myslíte si, že mi nějak záleží na tomhle mizerným životě? Významně se na mě dívala, oči mu pláli. Pokud jde o mne, je mi to úplně jedno. Zda mě popraví, utobí, nebo zase zřítím z s letadlem, či upiju k smrti. Ale ještě existuje pojem cti v tomto mizerném životě. Atentát na Hitlera. Hnus, goten, Skoro jsem se hambou propadl. A myslíte si, že bych byl Himmlera vydal nepříteli, ať už jeho vina byla jakákoliv? Proklatě. Byl bych toho Lotra sám zlikvidoval. A kdyby měl být souzen, měl by být postaven před německý soud. Co pak by američané přišli na nápad, aby vydali našim soudům své zločince? Volali ho kobájci. Když se odcházeli z cely, zaujal opět svou žoviální pózu, kdyby náhodou poslouchali stráže nebo někteří spoluvězni. Špérova cela. Když jsem vstoupil, Šper se nervózně smál. Tak, dnes vybuchla bomba. Jsem rád, že jste přišel. Nyní to bude pro mě dosti těžké. Bylo to pro mě obtížné rozhodování. Rozhodl jsem se to učinit už dávno, ale přesto to bylo i nyní těžké. Dále řekl, že lituje pouze toho, že současně neučinil prohlášení, že má svůj velký podíl na společné vině vedení strany a podpoře Hitlera. Zde, dovolte abych vám to ukázal. Mám koncept, ale museli jsme se vyjádřit, zda se cítíme vinní nebo nevinní. Prohlásil jsem, že se necítím vinným bez smyslu obžaloby. Hledal v papírech. Jsem samozřejmě trochu rozčilen, chápete to. Gering mě napadl, že se mu narušil jeho jednotnou frontu. Také Denic se na mě zlobí. A víte, že jsme byli dost velcí přátelé. Tady, je aspoň ta druhá strana. Četl mi prohlášení, které si napsal a v němž přiznává spolovinu vedení za katastrofu. Dále mi líčil všechny podrobnosti, jak připravoval únos deseti stanických pohlavárů, mezi nimi Hitlera, Himmlera, Goebbelsa, Bormana, Keitla, Göringa a jiné, letadlem do Anglie, ale jeho druhové ve ze strachu v poslední chvíli selhali. Pochopitelně. Teď jsou všichni na mě rozlobení, řekl. Podal jsem ale důkaz, že přece jen se někdo pokusil zakročit, zakročit proti tomu ničiteli a maniakovi a neposlouchal ho až do konce. Jen se bojím, aby teď nějaký šílenec se nepomstil mé rodině. Znáte mé stanovisko od samého začátku. Nečiním si žádné iluze o svém životě. Co mi dělá starosti je německý národ a má rodina. Ujistil jsem ho, že i německý národ už vystřízlivě z nacistických dobrodružství a že nikdo jeho rodině nic neudělá.